Zdravím všechny nakrťáky a Minecraftčky a já vás vítám u dalších ochutnávek a tentokrát jsem si připravil skvěle vypadající mapu jestli je skvělá, to nevím, ale při němečím skvěle vypadá a ta mapa, jak už vidíte pod videem, se jmenuje Edgecraft což je vlastně předělávka hry Mirror's Edge do Minecraftu Mirror's Edge je docela starší, ale známá hra což byl úžasný parkour a e, tady je to představený v Minecraftu a jak vidíte, vypadá to fantasticky a hned na začátek vás upozorním, že nepoužívám žádný mod jako na ty stíny nebo světla e, Tohle všechno dělá jenom Optifine A Resource Pack, který tam prostě přidává I takhle stíny, což je fantastický e, Ty stíny se nehybou podle sluníčka Aspoň tady doufám, protože kde je slunce Kde je slunce já nevidím slunce, tady není slunce, <laughs> ale e, v podstatě podle mě to je jenom jakoby textura nějaká, jakoby přetexturované prostě nějaký blok, protože když si to nepečnete e, Optifinem, tak tam místo toho vidíte nějaký divný bloky. Každopádně, e, tady, tady vlastně e, ta hra funguje tak, že tady máte obrovské město a funguje to i tak v té počítačové hře, i tady v té mapě, že musíte vlastně následovat i ty červený, červený bloky, po kterých prostě musíte skákat a někam doskákat. Takže, e, tady máme červené dveře takže tuším, že se máme vydat červenými dveřmi. A je to opravdu nádhera. Mně se na to moc líbí. Vidíte, tady je krásně vidět, co všechno, co všechno dokáže udělat, nebo jak moc důležitý je resource pack, protože vidíte, že opravdu tady je ten resource pack úplně úžasný. A tady máme dveře. A teď otázka, jestli máme jít dveřma, nebo jestli máme jít dolů. Počkej, podíváme se nejdříve dolů. Podíváme se. Jo, aha, tady nic není, protože tu ty dveře otevřít nejdou. Dobře, uh, jdeme nahoru jdeme nahoru a já jsem zrovna, jaký to bude, protože samozřejmě je tohle parkour mapa, což není úplně ideální, ale snad, snad to bude v cajku a tyhle ten výhled s těch se mi hrozně líbí, opravdu fantastický. Takže pokračujeme dál a tady máme zase stíny, krásný domeček a tady už někde bude, jo, tady je tohle. Super, takže naším úkolem by mělo být doskočit tam a já už vidím, jak zkazíme i ten první jump, což jako budu dost nešťastný, ale ne, dali jsme to, dali jsme to, takže fajn, takže fajn. A e, což mě mrzí, tak vůbec jako netuším, tady vůbec nebyly žádné pravidla u téhle mapy, což samozřejmě je dobrý, že tady nebylo 3 3000 tisíce okecávání, ale je blbý, že opravdu nevím, jestli tady mám se jako nějak porozhlížet a zkoušet hledat jako nějaký schovaný bloky nebo něco takového, nebo prostě jestli mám mít opravdu jenom po těch červených věcech. To tady vůbec řečen nebylo, jinak mám easy, neviděl jsem, jakou obtížnost mám mít, ale jelikož mám u sebe maso, tak asi mám mít easy. Ale Uh, jdeme tedy dál a já jsem, ježišmarja, tam je nějaká džůra. Uh, uh, tak doufám, že mě nezabije teda to, že tady budu furt skákat a padat tak pako, ale, ou, uh, ježiš, to bylo ochlup, to bylo ochlup, ale je, i tahle dole to je krásně, tahle to vypadá, jako je to, i to opravdu parádní, je to parádní, ale já nebudu zdržovat, jdeme dál, jdeme dál a tak, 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 tak a opravdu v té hře to funguje tak, že pokud tam máte nějaký ty, lehčí obtížnosti, ty kráso, lehčí obtížnosti, tak tam vlastně ty bloky, po kterých máte skákat, máte vyznačené takhle červeně, což je vlastně i tady, ale vím, že pak na těch těžších obtížnostech už to tam ani červeně vyznačené nemáte, takže to je průser, ale já tak se snažím jako odhadnout, jestli vy hru i znáte, protože pokud ji neznáte, tak se ní určitě mrkněte, Protože to je asi nejlepší parkourová hra, co je na trhu. Jedna z mála parkourových her. Protože už je to starší hra. Já mám dokonce pocit, že teď někdy na E3 bylo oznámený pokračování, což bylo dlouho, hrozně dlouho očekávaný. Ale zač... Oh, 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 oni se točí i ty větráky, wow. <laughs> wow, tak to je pěkný, tak to je pěkný. Každopádně kudy teď? Kudy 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 kudy, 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 kudy do Betléma. Takže jo a tady to je takhle krásně ale evidentně, evidentně tudy. Ale chtěl jsem jenom tedy říct, že Mirror's Edge jako hra taková je opravdu pěkná. A počkejte, já ty nevím kudy, protože přece tamhle, tamhle neskočím, že jo, takže moment, takže momentíček. To musíme vychytat, to musíme vychytat, skočíme, aha, teď na to skočíme, aha, já myslím, že to je plod, že na to nevyskočíme, jo, ale tady nevyskočíme. Takže moment, takže moment, um... Jsem tak, jo, jsme tu, jsme tu, parádička, parádička, takže jenom jsem chtěl to, abych to dořekl, tak Hellu uh, Miros, si určitě zkuste a pokud si chcete koupit, jakože bych vám to doporučoval. tak určitě počkejte, protože na Steamu bývá dost často ve za pár euro, takže, takže tak, ale wow, to je fantastický to město, tak, uh, tady máme, hádám, skok takhle, uh, uh, wow, tak to jsem, <laughs> tak to mi šlo rychle, to mi šlo ještě líp, než jsem očekával, takže, ale uh, pokusíme se jít dál bez zdržování, protože kudy, kudy tamhle. Že bychom měli jít tudy. Vypadá to, že jo, vypadá to, že jo, dobře. Dobře, dobře, dobře. A kudy tudy, kudy tudy, kudy tudy. Vypadá to, že normálně tudy takhle dolů. Pokud se nepletu, jo, takže tudy, nice. Tak. Au, au, au. Tak počkat, teď moment, teď jsem spadnul, takže otázka, jestli se dostaneme zpátky, ano. Jo, tady jsou dokonce i tady ty skvělé trubky, ty byly i v té hře. Takže, Jeden jump, druhý jump, super. Jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. Jo, a tohle je přesně o, o to, o čem jsem mluvil, že my musíme skočit tamhle na to potrubí. A. Uh, tak to bylo ochlup, to bylo ochrup, wow. <laughs> Ale moment, jak, jak já teď přelezu na ten druhý. Tak, jo, přesně tak jsem to chtěl, super, super, super. Tak, jdeme dál tady. Opravdu, já fakt nevím, jestli mám, jako, mám tady se snažit něco hledat, ale zatím jsem tady nic nenašel, tak nevím. Jestli jsem se mám snažit tak něco hledat, jestli je tady nějaká šance, že tady někdy něco schovaného, nebo ne, protože nevím, žádné instrukce jsem nedostal. <laughs> Těžko říct. Ale eh, jdeme dál, jdeme dál, že jsme se mohli napapkat, protože stejčíček se vždycky hodí, že jo? Rebel, vole, steak, vole. <laughs> A eh, jdeme, jdeme dál, jdeme dál. A zatím, zatím musím říct, že mi ta mapa hodně, hodně líbí, takže Uvidíme, uvidíme, kam se dneska dostaneme, ale samozřejmě uvidíme, jestli budeme pokračovat, jestli bude dostatek lajků a tak podobně, ale to ještě dál. Tak, teď jsme ve ventilaci snad do konce a ta je krásná, ta je krásná. Pokud, pokud se koukáte na, na mnohý sérii z Escapist, tak víte, že z ventilací já jsem teď jako hodně za dobře, <laughs> protože jsem v ní pořád. Ale uh, tak jdeme dál, jdeme dál, jdeme dál. A kudy tudy, kudy tudy do Bethlehem, Takže tudy ne. Jo, tudy taky ne, dobře. Takže jdeme tudy, jo. Jo, a už jsme tady. Jo, aha, mm -hmm. Takže jdeme tudy, nice. Na nice. Oh shit. Oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh, fuck. Oh, fuck. Ale co je tam dělají? Oni, tam, oni jdou, oni oh, ale jdou po mě, takže já bych měl možná utíct, protože já úplně nemám jako něco, čím, bych, čím bych se mohl bránit. Což není úplně ideální, ale tak vypadá to, že snad zdrhneme, zdrhneme v pohodě. Ale mě přišlo, že oni šli, oni šli, po sobě navzájem, takže. Ha, ale ta je taky trubka, ale to vypadá, že to nikam nevede, takže jdeme tudy a já už se ho teda přesně nepamatuju, ale je dost možný, teď mě to tak napadlo, že je dost možný, že tohle jako přímo kopie ty hry, že pokud tu hru teď hrajete nebo si ji zahrajete, tak stále si všímejte, jestli jako ty skoky a taky věci jsou podobné, protože je to dost možný, že by to mohlo být, protože teď se mi to tak zdálo, že, ou, počkej, tak tohle, tohle už je trošku hardcore a ty se mi nenačítají čanky. Ne, už nevidím nic kolem, ne. <laughs> uh, jež Maria, tak počkejte, teď se musím soustředit, protože. Uh, tohle, ale co to je? To přece není plot, to je nějaký, to nějaký jiný blok a to je něco celkem zajímalo. Je to samozřejmě, že určitě. Tak, ale, ou, oh, oh, tak tohle, ale to se mi, to se mi, to se mi nelíbí, protože. Uh, tak, nice, tak dobře, dobře, dobře. Uh, uh, jo, super, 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 super. Teď jdeme takhle krásně. Teď hádám, že máme jít sem, jasně. Tady, takhle, nice. Tak, a počkejte, kudy tudy, kudy tudy do betle, na to, na to. Tak jsem si jestli si se na to nemám postavit, nebo něco takového zvypadá, že zatím, zatím ne. Ale, aha, ten máme nějakou Jo, aha, tak tam se vysunul blok, jasně, ale mrzí mě, že se tady nevysouvá. Hm, co budeme dělat? <těk> tak, ale počkejte, jdeme tedy tudy, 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 tak, krása, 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 tudy, kudy teď, kudy, kudy, kudy teď. Vypadá to, že snad tamhle. Dobře, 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 dobře. A teď kudy, teď kudy, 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 já bych nerad, já už myslím, že vím, že by tudy. Teď skočíme, sem, sem, tak teď opatrně půjdeme takhle sem, jasně, no jsem dobrý, docela musím říct, já to, ne, jo, teď jsem si zaklepal na zuby, ale brutálně, au, já jsem se malem z au, tak jo, dobrý, už nebudu blnout, ale au, <laughs> Tak, jdeme dál, jdeme dál, ty sám ale blbě dočítají čanky, což se mi úplně nelíbí, takže já to tady rychle oběhnu, aby se mi aspoň pár čančíčků načetlo, aby jsme tak jako aspoň viděli, kam skáčeme. Ale jdeme, jdeme tudy dál. Wow, tu vypadá tanka. nějaká nebo něco, že jo? Oh, tak to je pěkný, to je moc pěkný. Tak, jdeme, jdeme dál, jdeme dál, tak. A co máme tady? Co máme? au. No, ještě já bych to mohl asi přejít po té hraně, ne? Nebo, nebo, aha, Nemoh, takže opravdu musím skočit sem. Au, oh, wow, tak to vypadá celá, hm, to je docela daleko, se mi zdá, ne? Takže počkejte, já se budu soustředit, tak jasně, pohodička, teď kudy, teď, ale kudy, moment. E, Tále tam ne. Vypadá to, že podle mě sem. Jo, vypadá to, že asi i tady je. Jakože tady tohle, takže se máme jít. Dobře, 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 takže jdeme. A nebo, nebo možná taky ne, i když, když asi jo. <laughs> e, moment, ale mě, trošku mě zaráží, že to není vyznačen červeně, ale hol, co se dá dělat, a ah, tady, tady, už to je, takže super, takže super, jump, Uf, uh, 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 to bylo ochlup, to bylo ochlup, tak jdeme dál, jdeme dál, protože, wow, tak já jsem zjedevý, jestli tady fakt budeme i potom i fajtit s nějakýma těma, jakože, s viděli jste, že to byly to některý i v ruce měli pistolky, což bylo hrozně hezký, a kudy, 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 kudy tady do Betléma, kudy tudy do Betléma, tak. A, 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 tady vypadá to, jasně, jasně, skok, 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 wow, tak to bylo profi. <laughs> ale my stejně ve finále nejdřív bychom asi měli jít sem dolů a... Co tam je, co tam je? Jo, tam je páčka, jasně, ale to už je zaplán, nebo není? To zjistím jak. To zjistím jak. Mm -hmm. No, možná bychom ji měli takhle vypnout. Protože když už to tam bylo takhle předtím, tak si myslím, otázka, kudy máme jít. Takže dobře, jdeme, jdeme zkusíme to tudy. Myslím si, že tudy je správná cesta, by mohla být. A ah, jo, vlastně, tady už je to, tady už je to dokonce vyšouplý, takže myslím si, že jdeme správně. Tak, tak, super, super, super. Tady to zkusíme. Wow, to vypadá celkem Zákařně ne, v pohodě, v pohodě, v pohodě, wow, ale já bych chtěl vědět, co by se stalo, zase zakleknu na bych, opatrně, protože nechci vidět, co se stane, nebo chtěl bych vědět, co se stane, ale nechci to zkoušet, protože bych spal dolů, to by mě zajímalo, protože tady nikdy jsem neviděl žádný checkpoint, tak to by mě zajímalo, jako jestli, jestli umřem, nebo co se stane, tak moment, tady potřebuji vědět, kudy, kudy, tudy, tak, vypadá to, že tady a, oh, tyjo, tak mě se dneska nějak daří, jo. Hmm, nice. Tak, uh, tudy jdeme, jdeme správně, jdeme správně, já to zkusím tady ještě oběhnout, protože, uh, ne, tak to vypadá, že nic není, dobře, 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 tak, jdeme, jdeme, jdeme tudy, protože si myslím, že to bude určitě správná cesta a tak to jsem rád, to jsem rád, že tady není jako potřeba nic tak super jako těžce hledat, že většinou prostě víme, víme kde, co, jak, protože to se mi líbí, že opravdu nerad bych, že tady opravdu, jak je to obrovský, tak myslím si, že se lehce stane, že člověk bude fakt jako zmatený, protože sami vidíte, že to není úplně sranda tady orientovat, ale je to v pohodě. Tak, tady máme zase ten jump, co už jsme jedli. Aha, ou, tak tohle je nějaký mega giga jeřáb. Tak, jdeme, jdeme po něm takhle krásně. Tak a teď tudy, tudy někudy slezeme dolů. Takže otázka, jestli jdeme opravdu správně, ale vypadá to, že ano. Ano, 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 tak bychom si měli dávat pozor, abychom nespadli, protože to by nebylo úplně super. Nebylo by to úplně super, ale tady ty tak takhle po tom živříku, to vidím úplně v reálu, takový úplně vysoký, vysoký hřá, potom ten dělník, co tam musí chudák nahoru, taková, by šel z práce, úplně bál se o svůj život, úplně pomoc, pomoc. <laughs> a tam máme vesničený, wow, tak tohle město má i obyvatele. Přesně takovýhle, taková, takováhle světová metropole má přesně tři obyvatele, či jiný jsem neviděl. A ne, ještě tam ty dva lupiče, nebo co to bylo. Tak, uh, tudy už to vypadá, že slezeme konečně v pohodičce dolů, takže náš dělník, co pakal na jeřábu, už je v pohodě, už se nemusí bát o svůj život. Si je trošku ráno do práce, tak se to zopákne, ale jeho, jeho volba. Uh, tak, uh, jdeme, jdeme, dál, jdeme dál a... Takže kudy tudy, kudy tudy. Mně vždycky se zdá, že je tady spousta, se to zdá, jako, že je tady spousta cest, ale vždycky si myslím, že je jenom jedna z toho v jako, jako, ta správná. Takže dokud to je aspoň takhle, tak si myslím, že to je v pohodě. Tak, Uh, kde máme tady jasně, tady, a ah, počkejte, tam byla páčka, ale my musíme přijít na to, jak se k ní dostaneme, takže v obejdem to někudy tudy. A teď otázka, jestli je to správně, my jsme na to, jo, to, aha, takhle jsme to krásně přeskočili, tak to je pohodička, jo, jasně. To jsem přesně chtěl. e, <laughs> uh, počkejte, já vůbec nevím, co jsem s tím udělal, ale kudy, kudy, tudy, kudy, tudy, kudy, tudy do Betléma. Tak, že sem na to podle mě neskočíme. Ne. Neskočíme. Tak, kudy teda, kudy teda, kudy teda. Nebo že bych měl... Jasně, já už asi tuším. No jasně, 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 tak to bylo, to bylo easy. Respektive trvalo mi, než mi to došlo, že samozřejmě nejsem úplně bystrý člověk, ale stáli jsme na to, takže pohoda, klídek. Tak, teď určitě tudy, tak, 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 teď otázka. Přemýšlím, jestli tady odsaď nemáme skočit někam. Ještě tam nedoskočíme určitě, no. Takže zkusíme to tady obejít a uvidíme, uvidíme, uh, jestli si nějak... A, ah, tady, tady, tady něco máme. Uh, uh, uh. Tak tady úplně asi ne. Tak počkat, počkat, moment. Počkat, uh, uh, uh. Jo, tak tady je potrubí, tak to jsme měli nějak líst po něm. takže OK. OK. že by tohle šlo vyskočit. Aha, tak mi se zdalo moc vysoký, tak ono to dá, ale zdálo se mi to moc vysoký, no. Stane, oh, sakra. Sakra, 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 sakra. Ale musím říct, že zatím se mi tahle mapa líbí, že je to takovej, já vím, že kdysi, kdysi jako díl už byla jedna takováhle podobná mapa, je minulost to tak nějak jako Mirror's Craft, nebo něco, bylo to prostě na motivy Mirror's Edge, se to bylo, že to hrozně populární, pamatuju si, že jsem to točil snad já, Ment, prostě jako tenkrát prostě všichni, všichni jako známější, ale tu ta mapa je hrozně fajn, že pamatuju že i tam ta mapa byla hrozně populární a je to takovej, Není to úplně těžký parkour, ale je to takový, není to zase úplně lehký parkour, ale je to taky ten parkour, kdy prostě si u toho odpočnete a, a zahrajete si a ještě si užíváte tady krást nějaký takovýhle prostředíčka. A já myslím, že jsme měli jít. Tak teď otázka, kudy máme že tady to vypadá, že můžeme jít dovnitř, ale tady bylo nějaký potrubí nebo něco, ne? Jo, no, tak ono to určitě, ono to určitě jde i v nějak po schodech. Takže možná občas jsou jako víc než jedna cesta, ale občas to možná jde po schodech, ale jde to i takhle po podrubí, tak proč sakra jíst po podrubí. Tak, Uh, možná jo, a tady bychom určitě přišli. Jo, jasně, jasně, jasně. Tak možná je trošku škoda, že já nemám absolutně tušení, jak je tahle mapa dlouhá. Jo. Je, můžný, že já to teď dneska vypnu po 20 minutách a příště to za, začne točit, zatlačím jednu minutu a konec a já, aha, OK, <laughs> někdo se, čau, čau. <laughs> Ale uvidíme, uvidíme. <hým> oh, tak to byl jump, to byl, to byl jump, jo, přesně nějaký ten parkouristický, kdy prostě máte ty záběry, jak oni skáčou, ty plázně z budovy na budovu, což já bych moc nechtěl, protože. Oh, shit, hello, Hello. Hello. Hello, nechte mě být. Nechte mě být. Oh shit. Oh. oh, tak už mě tady někdo pro nás jde, takže fajn, takže fajn. To není úplně super, co máme tady. Počkejte, kudy, kudy, tudy. Kudy, tudy do Betléma. Tak, tady už to vypadá, že někam... Ne, tak to vypadá, že ne. Jo, Jau? oni jsou za mnou, aha, tak to bych se možná teď neměl úplně takhle. Oh shit, oh shit, kudy, kudy, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, nechte mě, nechte mě, nechte mě, oh, oh, fuck, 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 shit, oh, rychle, běž tam, běž tam, víš tam. Oh, tak to nepůjde, tak to nepůjde, au! oh, oh, já umřu, já umřu, já umřu, prosím ne, prosím ne, oh shit. Oh, tak to ani nevím, jak jsem udělal, ale já jsem zpátky tam, kde jsem přišel, že jo. Oh shit, <laughs> jsem nebo nejsem, wow, tak to by mě zajímalo. Wow, tak teď vůbec nevím, jestli jsem... Ne, tak snad ne. Wow, tak teď vůbec nevím, jestli jsem správně, ale doufejme. Doufejme, že ano, protože... A. Ah, moment, a tady máme jít nahoru nebo dolů? Just ne, kudy máme jít? Je to vypadá, ale ty to vypadá, že teda stejně nikam daleko to nevede, ale... Teda fakt nevím, jestli mám jít dolů nebo nahoru. Otázka, jestli jsme vůbec správně, protože tady už to vypadá, že nic moc není pomoc, co mám dělat, co mám dělat. Tak. No. No. Tak tudy asi... Nebo moment. Jo, jasně, aha, aha, jasně, já musím zpátky a tam poleze nahoru, jasně, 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 já jsem si toho nevšiml, protože jsem slepoň, ale my musíme sem a takhle, jasně, OK. To jsou, to jsou takový ty plošinky, kde vždycky chodí ty uklízeči, ne? To jsou tak fakt, to je ono, to je ono. Tak, ale moment. Tak, oh shit, tak tady to by možná mohlo být trošku... A, ah, uff, uff, uf, to bylo ochlup. To bylo ochlup, ale teď už to není ani ochlup a já... Oh, jsem mrtvý. Jsem a teď jsem sám zdravý, co se stane. Kde jsem? Já jsem... Jo, tak já jsem tady, tak to je v pohodě. Wow, tak to já se bál, kde, kde se objevím, ale tak wow, tak to oni zase vymysleli nějaký nový, nějaký nový checkpointy, kdy není potřeba ani klikat na, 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 na command bloky a nic takového, protože... Já, žišmarja, ne, zase! Ugh. Takže asi minutu před koncem videa já tady začnu failit na nějakém takovémhle jumpu, což se mi úplně nejpí, ale <laughs> ještě, ještě dneska to zmákneme, ještě dneska to zmákne, ono to půjde, ještě mi dejte pár pokusů. Ale půjde to, počkejte. Takže. Tak, tak, ještě, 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 ještě jeden pokus a pak už asi budeme stříhat, abyste, abyste aspoň se tady nemuseli posledních pět minut videa koukat na to, jak já tady debilně skáču. Ale jinak musím říct, že se nám dneska docela dařilo, teda respektive jsem to teď asi jako trošku zakřiknul, ale a... Jo, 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 jo. Uf, tak už jsem zjistil, který byl problém. Ono šlo v podstatě o to, že byla potřeba skočit tam dole na to zábradlí a až z toho skočit na tu trubku, protože tam tady té plošinky to jako by nešlo, takže to jsem zfejl. protože tady si pět minut jsem se o to pokoušel. Takže teď doufejme, už nic nepokazím, protože to by mě opravdu štvalo. Ale už, už vylezeme nahoru, snad, snad jo, protože wow, tohle tohle už jako začíná to být podle mě dost, dost začíná přituhovat, zatím to teda není úplně nejhorší, ale ale mohlo, mohlo by být ještě husto, ano, ale uvidíme, uvidíme, jak se s tím popereme, tak kudy teď, kudy teď, wow, tady už to začíná opravdu přituhovat. A víte co? Já už to tady asi nechám, že říká se, že v nejlepší by se má přestat. Takže já vám zatím děkuju za tím děkuji za pokud se vám mapa líbila a chcete, aby v ní pokračovala, tak rozhodně nezapomeňte s tím tou tlačítko like. Já za to budu moc rád a když bude dostatek lajku, like, tak budeme v téhle map, úžasné mapě pokračovat. Pokud chci, chcete zahrát sami, tak určitě v opisek videa. No a já vám děkuji za zhlednutí a těším se na vás příště. Takže se mějte a pro dnešek konec. Čau, čau!